Maybe it's a bit more different, but I don't know. Ještě tohle. No, tak samozřejmě nový, to bych neměl, ale jsou to tak nějaký bohatý, no, něco trošku, lepšího, no, bohatýho, no, jako, já myslím, že a tohle, jo, to jsou ty M-mody. No, to jsou božíš, jako. Jo, to je ale dobrý, protože můžeš spustit, jako. A to ono tam bylo minulý, akorát, že to bylo tady v tom stíleným, tady to bylo čudlík, no. A tohle je to jako pěkný, to je masitý. Ten je fakt hodně masitý. Tak počkej, to si pak sedí do toho, koupíš až ten vlastní M-bojce, jako to je. Ještě masitější, jo. Výborný, jak si to konfiguruje.